Čau, pondělí 18. březence 14.27 a my tady máme speciální díl, protože skontaktoval nás jeden, řekl bych, až jako bavič, ba co dokonce divadelní herec, virtuos zábavy a pán všech konečníků, Tech kanál a poslal nám tady několik domácích úkolů, je, teď jsem to rozbil, takže už to bylo rozbitý, takže jdeme se na to podívat. No, jako první tady máme elektroniky z ohřejvače vody, z takového toho průtokového, jako jsou ty baterie, jak to cvakne a ohřejvá to, z druhé strany to necvakne a neohřejvá. Nebo to, že ty elektroniky odcházejí a jeho zajímalo, co na nich odchází. Já jsem tady na to koukal, už je to trošku kuchnutý, ale měl jsem podezření samozřejmě jako první na to relé. Hele, měřil jsem tady ty diody, tady ještě nějaký transistor, nic z toho nevypadá, že by bylo odešný, takže jsem se zaměřil v první řadě teda na to relé. A u toho relé, když se podíváme teda na zapojení těch kontaktů, tak to v podstatě, co je tady, tak souhlasí na obrázku, jo. Což teda znamená, že tady bychom měli mít to, tenhle pin s tímhle pinem spojený, což jak můžete slyšet máme. Pak tady máme teda ten spínací pin, který je docela dost oprskaný, nicméně ten kontakt na tom spínacím pinu je, jo. A je tam až, kik, já to tady chytnu, tady to sepnu a je tam vlastně až od začátku, což znamená až pocať. Jo, ten spínač funguje. Takže to problém není, takže, ale když se podíváme na cívku, což je jenom v podstatě stočený kus drátu, tak ta cívka vede tady na ty dva kontakty. A tady bohužel máme OL. Když jsem si vzal tu novou, ale nevím, jak moc si to ovlivnění tím obvodem, nicméně na té cívce by měla být dioda, což bude dost pravděpodobně tady ta dioda, aby to při rozepnutí neházelo srágory a odpor je tady kolem 2,4 kg. Takže tahle cívka je prostě přerušená, jinak tahle ta elektronika to je vzoreček, který je v pořádku, abych to měl s čím poměřit. Jo. Já z toho zkusím vypreparovat tu cívku a zkusíme si ji teda rozmotat, jestli je, že by byla utržená jenom od té nožičky. Tady když se podívám, tak tady na té nožičce to drží a tady na té druhé nožičce, jo. Tak teď se mi to podařilo rozmotat, jenom si teda podívám, jestli máme skutečně přerušeno, nebo jestli se to jenom rozmotalo od té nožičky, ale já si myslím, že ta cívka bude někde skutečně přerušená. Dejte mi chvilku. Vezmem to takhle a šest, 50, 60 mega. Ale OL. Dle mýho je ta cívka, vy nevidíte na měřák, ale dle mýho je ta cívka někde prostě přerušená. No.
Já chápu, že ten vodič je izolovaný, ale tam, kde to bylo napájený na té nožičce, určitě nemůže být izolovaný, že? Upřímně tedy jako moc nevím, jak se stane, že odejde cívka, ale prostě jediná závada, kterou jsem tady našel, bohužel teda nemám relátko z toho druhého, jo, bylo u toho jenom jedno a ty elektrolyty taky nevypadají, že by byly špatný a já jsem na to relátko teda sázel, akorát mě tam nenapadlo, že odchází cívka. Myslel jsem si, že bude v háji spíš ten kontakt. To jdeme na další záležitost. Další záležitost, kterou tady nemáme, tak je o elektronika z ledovače. Já bohužel k tomu nemám celý ten ledovač. No, problém je v tom, že ten ledovač chvilku funguje a pak umře. Nebo ne umře, ale prostě vyhodí error. No, blbý je, teďka nevím jestli tady, ale tady jsou všude napojený čidla. Nevím, co je teda tady, tady možná bude výstup na nějaký displej už nebo něco. A já k tomu nemám ani ty čidla, mám tady jenom tu elektroniku, takže je možný, že v té elektronice třeba vůbec nebude problém. Jo. Tady teda vidím relátka. Relátka, jejich cívka je napájena záhadným napětím. Bohužel to tady nikde není napsaný. Nicméně my si ty relátka můžeme zkontrolovat, jestli ty cívky aspoň jako jsou průchozí. Tady bude teda nějaký usměrňovač, ten si zkontrolujeme. Tady je LM7805. Ze zkušenosti vím, že ty se dost hřejou a kolem nich odcházejí ty kondenzátory. Takže si zkontrolujeme i ty kondenzátory a dál je tady HT46R23. Je tady ten dlouhý obvod. LM358N je tady a tady máme ULM2003AG nebo AC. Jo, jako s těma ICčkama toho moc jako nevymyslím, nicméně zkontrolujeme si, co dokážeme zkontrolovat a víc bohužel jako přeprava toho ledovače je jako trošku náročnější záležitost, takže mám jenom takhle tu elektroniku, no hele, jdeme se podívat. No vzhledem tomu, že to funguje, tak předpokládám, že pojistka je v pořádku. No, tady teda máme usměrňovač, jo. Podíváme se na ty diody 570, kapacita 578, kapacita 570, kapacita 577, kapacita. Hele, kdyby byl v háji ten usměrňováč, tak by to dle mýho nefungovalo vůbec, jo. Takže to vypadá, že je taky v pořádku. Jaký je to primární napětí, netuším, ale v ideálním případě by to mělo být, já nevím, třeba maximálně 12 V kvůli tomu stabilizátoru. Zkusíme se podívat na ty relátka, bohužel tady není rozpis těch relé, ale vzhledem k tomu, že tady je nějaký silový kontakt, který vede teda viditelně sem, tak si myslím, že tohle bude spínací kontakt a tady, že bude cívka. Podíváme se, jestli tady teda máme nějaký odpor na té cívce. 300 ohmů, OK, takže to 300 ohmů. Takže ty relátka jako jsou v pořádku. Těžko říct, jestli to relé sepne. Hele, my si můžeme zkusit. Venký, tady to vypadá ještě, že by mohlo být. Já si myslím podle té hodnoty, že tady bude, já nevím, třeba 12 V ta cívka. Ale s jistotou to říct nedokážem. Nicméně my si můžeme vzít prostě nějaký malý napětí a zkoušet, jestli to sepne. Já se zkusím zbavit té samolepky a ozvu se. No tak bohužel tady není zase opět nic o cívce a já s tím nechci moc blbnout, protože když se podíváte, tak ty cívky vedou
tady na toho šmudlu a my ho rozhodně nechceme popravit. To. Zkusíme se podívat v první řadě na ty elektrolyty. Co je tady za elektrolyty? 25 V 1000 mikro, 16 V 470 mikro. Takže jdeme se podívat, jak jsou na tom šmudlové. Co do SR. Nula tři. Mezi jedním ohmem a 0,3 ohmy. Takže jak se vám chce, moment, než jsem na tom elektrolitu. Jo, takže ty elektrolity vypadají, že jsou v pořádku. Můžeme se podívat ještě tady na ty dva. 0,3 až 1 ohm, 16 V, 100 mikro. 100 mikro, když se podíváme orientačně na tu tabulku, tak do toho 1 ohmu bychom se měli vejít. Jo. A ten druhý máme teda někde, nebo je to ten první? Je to možný, a ten druhý máme teda tady. A ten 1000 mikro. 0,3, hele, to, že má dobrý SRL, ještě neznamená, že má tu správnou kapacitu. Takže my si vypájíme ven, jak ty relátka, tak si vypájíme ven ty dva kondíky, ty hlavní dva, což jsou teda tyhle. A změříme si je i na kapacitu. A vypájíme si rovnou ven i ty relátka, ať teda si s něma můžeme zkusit svaknout, protože je možný, že se v průběhu má něco sepnout a ono se to prostě nesepne, protože to relátko je třeba přilepený, jo, nebo nefunguje ten kontakt. Těžko říct. Že relátka venku, kondíky venku. Změříme si v první řadě ty kondíky. SR 047, 915 mikro. Je 1000 mikro, jako není úplně nový, ale je v pořádku. Teď ten menší. Nula 71 mikro, 400. Já 071 ohmů, 436 mikro. 0,71 ohmů není, jo, nějaká extra špatná hodnota. A jdeme se podívat teda na ty relátka. Já si myslím, že ta cívka bude maximum bude 12 V. Díváme se, tady můžete vidět, že je skutečně teda cívka. Takže ty dva vedle sebe jsou cívky. Já si jdu vzít nějaký napětí, začneme, dejme tomu, na 5 voltech a zkusíme přidávat, jestli všechny ty relátka sepneme a jaký odpor budeme mít mezi těma seplejma kontaktama. Takže mám tady nějakých 3 něco voltů, nepředpokládám, že by se to seplo. Proudový omezení jsem stáhnul na pár milíků. 6 V a teď jsem slyšel, že nám cvaklo. Je na nějakých, dejme tomu 8 V nám to bezpečně sepne. Odběr 0,0 prd. Jdeme se teda podívat, jaký máme odpor na těch kontaktech. 0,1 ohmů, což je dle mého v pořádku. Takže to je jeden pan šmudla.
Hele, máme tady dvě relé, které jsou jako lehce horší, ale není to nic strašného. Jako jeden ohm není zas tak příšerná záležitost. Máme 0,9 ohmů. Tady máme taktéž 0,9 ohmů. Což ale podle mě není úplně jako na závadu. OK, kdyby tam bylo jako 50, tak to budeme řešit, jo, ale jako 0,9 ohmů asi nemá úplně smysl řešit. Takže ty relátka jsou taky v pořádku dle mýho. V té napájecí části máme tady ještě tenhle, jo, zřejmě asi X2 koník. X2, ano. Ten ale v tomhle případě, jako už nás několikrát nachytalo, není srážecí, jo, ale odrušovací. Že tady máme L-ko, tady máme N-ko. Jedna strana kondíku jde na fázi, druhá strana jde na nulu. Takže ten je tam paralelně, jak je tady klasický trafo, ale říkám, jako napájení to má, jenom to prostě hází chybu. Mrknem se ještě na mikroskopu, jestli tady někde nemáme studeňák, a pak asi jako dle mýho nebude prostě chyba v té desce, jo? A nebo jestli bude, tak někde tady z těch švábů, a jako s tím já jako nic neudělám, bohužel, jako s tím nic nemyslím, to bych chtělo tady fakt mít ten to zařízení celý, no, protože takhle člověk jako neví, jakou chybu to vyhodí, jak se to chová, a strašně špatně se v tom pak jako něco hledá. Pojďme se teda podívat ještě na mikroskop, jestli objevíme něco, hlavně teda tady na tom smetí, ale zatím mě nic moc jako nenapadá, co by tady mohlo dělat jako neplechu. Tady jsem vrátil ten kondík. To jsem teďka pájel. Nějaký studeňáky, jestli nemáme, ale nic jako zásadního nevidím, no. My jsme říkali s plantážníkem, že to klidně může být jako nějaký čidlo, ale jako jak říkám, zbytek tady toho nemám, takže bohužel, jako neumím to ani jako vyzkoušet. Tady je to, když to je jenom ten odrušovací kondík, ten i kdyby tam nebyl, tak to prostě bude fungovat, ten jenom paralelně. Tady jsem pájel zpátky ty relata. To vypadá, že už někdo měnil i ten 105 rezistor, vypadá, že má úplně jiný pájení. Ale bohužel nic tu jako nevidím. Já jsem tady projel ručo, ještě to smetí, projel jsem ty kondíky, jestli mi jsou ve zkratu, projel jsem těch pár rezistorů, co tady je, jestli mají správnou hodnotu, a jako nic tady nevykazuje žádnou jako poruchu. Jo. Tady je ještě S8050.
Tady jsem zkoušel, jestli není nějaký průraz. Není tady nic. Tady ještě operační zesilovač. Hele, já tady mám testry operačních zesilovačů, ale tyhle, já ho musím postavit. A tady ty dva šváby jako neskontroluju. Tady podle toho, jak je to zatažený, tak by to mohl být to varistor, ale jako v napájecí části neočekávám problém, protože to prostě funguje. No a jako poslední úkol, tady máme, což mám nejradši, máme spínaný zdroj. Plantážník si do něj tady takhle nabastlil měnič na USBčko, s tím, že ho bude používat jako nabíječku. Říká, že mu to fungovalo a pak se tady něčeho jako špatně dotk, vevnitř to prsklo, takže se tam zřejmě něco spojilo a tím to skončilo. Takže jdeme se podívat, co mu chybí. Je to otevřený, jo. Na první pohled vidím, že je tady křachlý NTCčko, který teda robí soft start. A dál jsem ještě nekoukal. Tady je to připájený. A bohužel dolů nevidím, ale myslím si, že tady bude křáplej, vypadá to, že je křáplej o jeden current sense resistor. Jestli to teda bude current sense resistor, těžko říct, ono takhle jako, když tam nevidím, tak nedokážu říct, ale jsou tady dva nějaký výkonový rezistory vedle sebe a takže my v první řadě odstraníme, protože já ten plech nechci ohejbat, jo. To bude nějaký hliník, já ho tady párkrát vohnu a ono mi to praskne. Takže to asi, touhle cestou se asi dávat nebudu. Já to tady zkusím odpájet dolů z toho caseu, to USBčko. A pak se podíváme teda dál. Tak USBčko máme dole. Co tady je? Tady dle mýho, tyhle dva rezistory budou dle mýho current sense, skrz který tady ten MOSFET teda připíná ground k tomu trafu. Ještě jsem to vůbec neměřil, jo, třeba kecám, ale dle mýho to tak bude. NTCčko po smrti, ještě jsem ho neměřil, ale sami vidíte, jak vypadá. Otázka je teda, jestli bude v pořádku ten MOSFET. To prodloužení na těch vodičích, hele, ono to vypadá jako detail, ale ten MOSFET musí být co nejblíž tomu kondíku, jo. Já teda předpokládám, že tam nic není, jo. Jsem to ani neměřil, ale tak ono to asi měsíc nebylo v zásuvce. Ten MOSFET by samozřejmě měl být co nejblíž tomu kondíku, jako zdá se to jako detail, jo. Pokud nebudeme vyloženě jako hnědopiši, tak jako evidentně to fungovalo. Otázka je, proč teda vylítaly ty current sense resistory, protože v podstatě ono to měří proud. No a ještě je blbost, ono toho měří už na těch current sense resistorech, ale jako při té frekvenci, kterou to má, tak je každý vodič už je cívka, každý vodič už je kapacita, jako není to úplně jako ideální, jo? Není to prostě ideální. Takže jdeme se podívat, jdeme zkusit něco proměřit. Já si myslím, že bude mrtvý jak vstup teda, tak bude mrtvý i ten ground na ten MOSFET. Vidíme, jestli bude mrtvý i ten MOSFET a jestli to odskákalo ještě něco dalšího. Jako nevypadá to, uvidíme pojistka, jak na tom bude. Tu bych očekával, že možná bude mrtvá taky. Ale nic jiného nevypadá, že by zomrelo taky. Jo, měřáka uvidíme. Takže pokud jsou tohle current sense resistory, tak by měly vést na ground. Což ano, vedou. A druhá strana by měla vést na source. Tohodle MOSFETu. Což ano, vede. Ten MOSFET je evidentně ve zkratu. Protože gate drain source. Takže MOSFET vypadá, že odešel taktéž do věčných chlovišť. Já to tady takhle rovnou celý utřu, protože už nechci více být od pasty.
Osvět asi není problém, tady nebude nic jako extrémního. Dál teda ty karencence rezistory jsou samozřejmě paralelně na sebe, takže v tu chvíli, kdy to nepíská, tak jsou prostě mrtví oba dva. To NTCčko, to NTCčko normálně žije ku podivu. Tak to je hustý. Nicméně jako chudák. Takový trošku před rozpadem. Jdem se podívat, co dělá pojistka. Pojistka mrtvá. Díváme se, jak je na tom, jak je na tom move tech. Takže diodový test. Černá šňůra na plus a proti střídavině bychom měli změřit dvě diody. Tady jsme ve zkratu. Ve zkratu. Takže v podstatě dvě diody ze čtyř v tom můstku jsou ve zkratu. Takže pryč je můstek, pryč je NTCčko, pryč jsou karencens rezistory, pryč je MOSFET. Tady bude zřejmě driver toho MOSFETu, protože na jedna noha by určitě měla vést na gate. Jedna. OK, takže tady máme tedy výstup. Takže se ještě podíváme na nějaký datasheet. Ono by to šlo dohledat i bez datasheetu, ale proč bychom to dělali? Sedmnáct ohmů. My jsme zřejmě na něco paralelně, ano, to zřejmě na tenhle 10, 17, to divný chování, ale nevíme, k čemu všemu jsme paralelně, takže zatím teda víme, MOSFET pryč, karencens rezistory, můstek, NTCčko, pojistka, tady bude optočlen. Ten si můžem klidně změřit. Předpokládám, že tady bude dioda, takže tady bychom měli naměřit úbytek kolem 1 voltu. Tady nevidíte zase ten měřák proklatej. 1,1 voltu a z druhé strany bychom měli změřit veliký odpor. Upřímně teda nevím, jestli větší než 60 mega, jo, to zase, to mi přijde jako hodně, očekával bych pár mega, ale ne 60. Takže ten optočlen se bavím se taky zkontrolovat, hele, ten zdroj je jako slušně KO. Dobrý je, že tady máme, že na těch karencens rezistorech rozpoznáme čárkování, takže je nemusíme složitě počítat. A můstek, ten bych tady měl mít, pojistky tu mám, NTCčko, když tak z něčeho vyndám. No, nějakou práci bychom měli, já to úplně vyhodil, jelikož tady máme tady ještě výstupní diodu. Já si myslím, že jako na výstupu nebude úplně problém, jo. Ale ještě jsem němeral, takže jdeme si změřit. Tady by měla být teda dvojitá dioda. Obráceně. Dobrá, zvláštní. Nicméně prostřelená není. No, vidíme kapacitu. No, jde mi do hlavy ten optočlen, proč je teda na konci až tak jako velká hodnota, že je to mimo rozsah toho měřáku. Už tady máme 24 mega. Dobrá, takže ten vypadá, že je teda v OK. A
Nikde jinde asi problém nebude. Hele, já to začnu pomalu rozebírat, ještě to tady jenom projedu, jestli někde nemáme mrtvou třeba nějakou diodu. Výborně, ne, tady máme těch 17 ohmů. Někde bude snabr, ale to vám takhle z hlavy úplně jako neřeknu. Dost pravděpodobně někde jedna z těchto dvou diod bude součást snabru. Co pak máme tady? Něco. Nicméně nemáme tu zkrat. A tady bude 431, ano, což je v podstatě ředitelná dioda. A tady už neočekávám, že bude problém, protože to je i za obtočlenem, takže tady by snad problém být neměl. Dobrý, já jdu zkusit najít vhodné součástky a zkusíme to dát dohromady. Jsem se dohledal datasheet k tomu, tomu napájí to, respektive k tomu driveru, a jdeme se podívat. Pátý a sedmý pin, pětka je ground, sedmička je VCC. Takže pět a sedm. My máme 7,4, 7,3 ohmů. Což je, ty vole, zoufale málo. A já se trošku bojím, že jako tady ten, jako to je zdroj z AliExpressu, jo. A určitě tady nebudu mít tyhle rezistory. Jo, vy to zase nevidíte. Tyhle. Určitě tady nebudu mít ty rezistory. 100% tady nebudu mít ten driver. Nůstek tady určitě najdu. NTCčko bych měl taky. Pojistku bych měl taky. Jo. Já se obávám, že jako jenom tady těma součástkama plus poštovní jako zdvojnásobíme hodnotu toho zdroje, jo. Já se dohodnu s plantážníkem, jestli to vůbec to má cenu opravovat. Si teďka vytáhneme teda ten driver ven a zkusíme si ho hlavně taky mimo desku. No, jdem se na něj podívat mimo desku, jestli ten zkrat náhodou nepřichází z desky, což by bylo jako ideální, ale ty vám je tady prasklej. Ne, to je jenom bordel, dobrý, už jsem se lek. Som se zlakol. 7 ohmů. Napájecí větvy. Proč je to hloupost? Protože když se podíváme na plochu, a na ten datasheet, tak tady vidíme ground, tady vidíme VCC. Za první je tady, ty vátek nevím, hoš je úplně z hlavy, jestli je to z Enerka nebo Keyho Vejra, jako. Tady je ještě kondenzátor, tady bude, pojďte se mě zeptat, jestli je to nějaký operační zesilovač. Jako v každém případě tady nemůže být 7 ohmů, jo, prostě jako mezi VCCčkem a groundem jako nemůže být 7 ohmů. Už jenom z toho důvodu, že to napájecí napětí, když mi dáte chvilku VCC 30 V. Takže 30/7, nebo dejme tomu 6, je 5, takže to ICčko by žralo 5 ampér jako při 30 voltech, což je jako samozřejmě nesmysl, že jo. Takže bohužel ten driver je střelený taky a v tu chvíli, kdy je střelený driver, tak to jako tady u těch levných zdrojů jako, nevím, jestli to má úplně význam. Zavolám plantážnictvu a podle toho, co řekne jeho plantážnictvo, tak se zařídíme prostě. Tak omlouvám se, tisknu tady ozdobu na narozeninový dort pro kamaráda, takže
Zase tady bude chvilku hučet kiskárna. Mám tady ten tester těch operačních zesilovačů. Je to stavebnice z HDXu, odkaz budete mít dole v popisku. Takže random 12V střídavý trafo. Tady mám v podstatě, dalo by se říct, usměrňovač, který mi z toho udělá symetrických plus minus 5V. A tady mám teda ten tester těch operačních zesilovačů s tím, že tady můžeme testovat jednoduchý, tady dvojitý a tady čtvrtý operační zesilovače. Koukal jsem na ten operační zesilovač, měl by to být dvojitý operák, takže si ho cvaknem tady do té patice. A pokud je v pořádku, tak by se nám tady měly rozblikat na střídačku takhle 4 diody. A pokud v pořádku není, tak nebude svítit ani jedna, případně bude svítit nějak jako random, nebo prostě, jo, jako nebude to blikat. Já to mám zapnutý. Takže vidíme, že ty diody blikají, což teda znamená, že ten operační zesilovač je v pořádku, takže jako prostě u té desky, u toho ledovače už jako skutečně nevím, kde by mohl být jako nějaký problém. Takže i ten operační zesilovač, donutilo mě to po 2 letech postavit ten tester, ale i ten operační zesilovač je prostě v pořádku, takže těžko říct. No, dál tady máme ten zdroj, kde jsme si teda říkali, co všechno je v hájíčku, vy jste to viděli před chvilkou, já se k tomu vracím po pár dnech. Šel jsem po tom, co jsem si myslel, že tady určitě nebudu mít, jo, protože pojisko, NTCčko, mostík, není problém. Horší je ten driver, ten našel jsem na AliExpressu, OK. Koukal jsem na ty rezistory a prostě mám tady hodnoty od 0,15 do 1 ohmu v tolika množství, ale tyhle ty rezistory, abych nekecal, mají 0,62 ohmu. A já nejsem schopný je prostě najít. Nemám je, bohužel je nemám. A to už je věc, kterou bych musel vzít na témečku. Protože ty rezistory musí být skutečně přesný. A ten zdroj stál 200 korun na AliExpressu. A jenom ty rezistory, nebo respektive jenom pošta, bude stát 140 korun. Plus ty rezistory. MOSFET bych tady asi nějaký našel, to by asi jako nebyl problém, hele, ale ten zdroj je prostě teďka v tuhle tu chvíli je cennější na náhradní díly, než na toho opravovat, jo, byť jako těch náhradních dílů tady jsou nějaký elektrolyty, což bude úplně jako čína toho nejhrubšího zrna, stejně tak tohle. Jinak tady jako v podstatě z toho zdroje nezbylo vůbec nic, jako hele, dohodli jsme se s plantážníkem, že ten zdroj prostě jako nemá cenu opravovat, jediný co teda chtěl ještě vyzkoušet je jestli tady ten převadič spojitosti na to USBčko, jestli teda maká, takže to si ještě vyzkoušíme, ať víme, 6 až 35 V, OK, takže si to připojíme na zdroj a zkusíme se ještě podívat, jestli se maká tady ten zdroječek. No. Máme zdroj, random napětí, 10,1 V. Stáhnul jsem proudový omezení, kdyby to chtělo být ve zkratu, já s tím jenom brnknu. Vypadá, že funguje. Ale minimálně ten displej vypadá, že funguje. Vůbec teda nevím, co to má dělat. Zkusíme si, jestli nám z toho leze teda nějaký to napětíčko. Zkratuju na tu lupu. Napětíčko. 5,18 V. Doufám, že si odpálím cigáro. Proč si zhasnul? Jo, protože jsme se dostali do proudového omezení mýho zdroje. 0,96 Ampéru, 1 Ampér. Cigáro se nabíjí. Můžete vidět, že svítí zeleně.
Takže tady ten šmudla vypadá, že funguje. Zkusíme se ještě to C-čko, ale myslím si, že tady s tím nic nebude. Kabel na světě, takže připojeme USB-C. Nic. Prečo? Ale nabíjíme. A tady už taky svítí. 5 V, 0,9 A, 4,8 W. Ale takže tady ta srágorka teda vypadá, že funguje v celku dobře. Zkusíme si to na nějaký vyšší napětí, dal jsem tam třeba 13 V. Co pak dělá tohle? Jo, to ukazuje, tady nám ukazuje proud. Jo, a tady výkon, jasný. No a vám to bliká, ono jako ve skutečnosti to takhle nebliká, ale tady vidíme napětí 5 V. Už to kecá, protože je tam skoro 5,2, ale to je jedno. Proud 1 ampéra, 1 ampér, 0,9. A výkon 4,4 W. Jo, tak to je pěkný, to je takový. Taková milá blbost, OK. No a k tomuhle videu je to všechno. Hele, je to takový jako, mrzí mě, že jsme v podstatě jako nic neopravili, je to takový jako krásný video o ničem. Ale mě to aspoň donutilo postavit ten tester těch operačních zesilovačů. Pojďme si prostě na rovinu říct, že jako zdroj, který stojí na AliExpressu 200, prostě když se takhle celý vysype, jako OK, jako kdyby vyskákaly kondíky, tak to má smysl, ale jako když se takhle celý vysype, tak to prostě jako nemá význam. Další poučení z dnešního videa je, že když chcete něco opravit, je fakt dobrý poslat mi to jako komplet, což jako není výčitka vůči plantážníkovi, to je prostě jako velký ledovač, který se blbě posílá, stejně by to přišlo rozsekaný, takže jsme se domluvili, že to prostě zkusíme a buď tam najdu chybu, nebo ji nenajdu. No ale jako bohužel no, aspoň to USBčko, že je v pořádku a že jsme teda přišli na to, co odchází na těch deskách, těch spínaných průtokových ohřívačích. A k tomuhle videu je to všechno. Jestli se vám video líbilo, tak ho sdílejte, lajkujte, komentujte. Dole v odkazu najdete, dole v popisku, najdete odkaz jak na Plantážníkův kanál, tak na Marťasův kanál, kde náš moderátor Marty opravuje věci. Jeho kanál se jmenuje Marty řeší problémy. Plantážníkův kanál se jmenuje Tech kanál, takže se běžte podívat dolů do popisku. Mají tam ranec dalších videí, takže si myslím, že máte habaděj co sledovat. Mějte se krásně, já děkuju všem členům, děkuju všem, kteří sledují, komentují a lajkují moje videa. Uvidíme se u nějakého dalšího. Čau, čau.